ostravské části Lhotka proběhl další z pravidelných sněmů Sdružení obcí Hlučínska. Čtvrtý sněm Sdružení obcí Hlučínska se konal v krásném areálu golf parku v Ostravě Lhotce. Úvodního slova se ujal předseda sdružení, poté promluvil starosta hostitelské obce. Od posledního setkání v této obci uplynulo již 10 let a starosta seznámil přítomné se změnami, kterými obec za tu dobu prošla. Lhotka se za tu dobu určitě opět změnila a doufejme, že jenom k lepšímu. Projednávali jsme řadu věcí, mezi nimi i náš audit hospodaření za loňský rok, který dopadl výborně, stejně jako zprávu kontrolní komise. Také jsme projednávali změnu rozpočtu na další období a projednávali jsme si i informace o projektech, které řešíme, které jsme řešili a které chceme řešit. Přizván byl host Evžen Tošenovský, který pohovořil o možnostech realizace velkých regionálních dotačních projektů. Měli jsme tam i milé hosty, pana europoslance Evžena Tošenovského a taky odborníka na dotační tituly pana Hinka Orsága, kteří nám sdělovali velmi zajímavé informace o možnostech evropských dotací, které by měly být vlastně už v současnosti. Věřím, že podáme ty nejlepší projekty tak, aby se Hlučínsko co nejvíce rozvíjelo. Mimo jiné chceme podpořit i charitativní akci pro charitu Opava na mobilní hospic, která proběhne v září v Opavě Kilešovicích. Další část setkání patřila například projednávání o ukončených, realizovaných i teprve připravovaných projektech Sdružení obcí Hlučínska. Já moc děkuji panu starostovi, našemu kolegovi Pavlu Šrámkovi za to, že spolu organizoval tuto akci a že nás pozval do toho krásného areálu, který jsme si mohli i prohlédnout. Ze Lhotky Radana Doležilová.